příjemné chvíle u monitoru a obrazovek divákům internetové televize Cesty k sobě. Mým dnešním hostem, vzácným hostem, je pan doktor Josef Hrušovský. Děkuju, majstro, za pozvání. Vidím, že jste změnil životní styl. No je léto, tak já dneska jsem jako motorkář, nejsem jako lékař. No ale když se podíváte na tu dnešní scénu, tak kde jaký politik mluví jako lékař, tak já jako motorkář budu mluvit taky jako lékař. No, to se můžem dovolit. Čili vy jste vyměnil Mini Morrise za Harley Davidson? Ano, prosím. Já jsem teď viděl, ukazovali nový model Harley, který vůbec nevypadá jak Harley, je elektrický. Aha. A je to prý blesk. Jo. Takže na tomhle Harley... A ten má jenom dvě rychlosti, to je dopředu a stát, protože on... Reostat, přesně. No, ale to teď američtí policajti budou potřebovat, protože na těch starých honili zločince a teď zločinci budou honit na těch elektrických. No, to je možný, jasně. Nevím. Co vy na to v té Americe? Americe? Ano. No, Amerika teď dělá ten proces izolace, že jo, ona se chce, nebo má se z ní vytvořit národní stát, to je velmi sympatické, jo, a vede Mr. Trump vede všechnu tu Ameriku k tomu, aby ji vytrhl z ruku to hlubokého temného státu a izoloval tu Ameriku v rámci národního státu, že jo? Protože do dneška je to korporace, že jo? Spojených států amerických, není to republika. Taky Mr. Trump řekl, že už není prezidentem korporace, protože je doopravdickým prezidentem Spojených států amerických, jakože republiky. To je pěkné. A nejsou tady ty bouře náhodou zaměřené proti Trumpovi? Tady je asi všechno zaměřeno proti Trumpovi, protože každý člověk, kdo říká pravdu a nebo chce něco ušlechtilého pro svůj vlastní lid, tak je trnem v oku veškerému tomu, já mu říkám globální prediktor, ale to jsou takový ty gauneři, co vedou tuto zemi k likvidaci, že jo. A on je jedním z těch, který je globálním prediktorem v Kristu a dělá všechno proto, aby Ameriku zachránil. Aby přestal být tím světovým četníkem, pak z Amerikána, ale aby to byl řádný, normální národní stát. A to je ušlechtilé. No teď byl na návštěvě West Pointu a vojákům řekl, že žádné nové války nebudou, že se stáhnou, že budou doma. A může si to dovolit, protože za ním stojí ohromná síla Pentagonu, takzvané bílé klobouky, že jo, takzvaný QAnon. A to je v podstatě řídící a vůdčí síla dneska v Americe. Že jo, tu nepřekoná žádný kabalista, tuhle tu sílu nemůže překonat, nemá šanci. Takže znovu hraje volby, pokud budou a znovu bude tím takovým osvíceným prezidentem, jedním z mála osvícených, které Amerika měla. Jako byl třeba John Fitzgerald Kennedy. Že jo. Jo. A co mortelkáři říkají na koronavirus? Jsou rychlejší. Jo. No, on je nemůže dostihnout. Takže vy ne... On jenom skáče 2 metry, ale dál nedoskočí. 2 metry přesně berou satelity, jo, protože 2 metry rozlišejí, co si lidi říkají, jo, a kolik jich v tom hloučku je, a nemůžou proto blíž být k sobě. No. Ale on koronavirus de facto neexistuje. To je veliký výmysl a veliký podvod, co si elita vymyslela. Teda ten globální prediktor v Antikristu připravil jako na celý svět, ale on má pod palcem a na špagátech všechny vlády v Evropě. No tak poslušně papouškovali a poslušně zaváděli opatření, promrhali teda Mailand. Ale mně se ta doba líbí, protože ona skutečně transformuje koncepci tohoto světa. Ale ne podle staré karty, podle té šedivé, černé nějaké, ale podle zlaté karty, podle karty, já říkám, globálního prediktora v Kristu. Jenomže ten hluboký stát to zatím neví. Popravdě řečeno, v mém okolí neznám nikoho, kdo by tuto chorobu chytil. No, ona neexistuje. Ona, celá koncepce virologie se vyučuje zcela chybně, protože když se řekne virus, tak všichni se bojí, ale virus to je v podstatě jenom trocha bílkoviny z DNA a aminokyselinou. A to si vyrábí tělo samo a tělo si to vyrábí na to, aby očistilo vlastní organismus, když se poruší rovnová homeostáza, tak si vyrobí tuto partikuli v buňce, tam je Golgi aparát,
retikulum endoplazmatické ribozomy a oni si to vyrobí, tu partikuly, a ta má nádhernou vlastnost, protože ona v těle ničí toxiny v buňkách anebo celé mrtvé buňky, které nedovolí, aby je spotřebovali třeba ostatní v podstatě uživatele toho těla, jako bakterie, plísně. Jo? Takže ona ten virus to zničí a nedovolí to tím vykrmit. A čistí vlastně organismus. Takže viry si vyrábí organismus proto, aby detoxikoval to tělo, aby ho omladil. Viry nejsou nic špatného. Viry to je v podstatě výborný exkrement, který naopak ještě strhne sebou toxické látky a očistí a omladí tělo. Toto ale vůbec lékaři nevědí. Já jsem z toho úplně jako motorkář, jsem z toho překvapený, že to lékaři nevědí. Mm-hmm. Jo. No tady ten, co říkáte, ten korona, ten je RNA, že jo? To je RNA, no ale to je jenom, oni jsou mrtvé ty organismy, to ani nedýchá, nemnoží se, nevyrábí enzymy, vůbec nemá žádný potenciál k životu a ono se to tím nedá ani nakazit, víte? Protože to, kdo je nemocný, tak je nemocný z toho, že on vlastně není nemocný. On vyrovnává svoji rovnováhu, homeostázu, protože mu něco zevně narušilo. Buď špatné myšlenky, což jsou vlny, anebo mu narušilo nějaké záření. Jo? A jsme u toho, s čím je spojen tento virus, majstro, s tím zářením nebo zvlněním. No, ono vlastně všechny takzvané pandemie byly v době, když přišla nějaká elektronika, že jo? Ano. Po válce. Španělská chřipka, hongkongská chřipka, byly různé chřipky a vždycky byly v období, kdy se zavedly rádiové vlny, to byla španělská chřipka, když se nějaké zavedly radary, tak to byla ta hongkongská, anebo dnešní, když se zavedla Wi-Fi a věže a tyhle ty programy 5G, že jo? A to samozřejmě jsou vlny, které organismus přijme, ale oni mu nepatří a všechno, co organismu nepatří, on musí vyloučit. No, tak na to použije virus, čili partikuly, která je vytvořena tím endoplazmatickým retikulem a má schopnost rozpustit, co nepatří. A oni ty vlny se samozřejmě, vlna nebo částice, formují do částice jako toxiny a virus je krásně vyloučí. Viry jsou kamarádi, jo, a vždycky, tak jenom si vzpomeňte, když jste měl chřipku, jak jste si to užil. Čaj, spocení, třáste se, teplota, jo. Za 3 dny a bylo všechno pořádku. A takhle probíhá každá chřipka. Jo? Nemocní byli jenom proto ty lidi, že dostali vakcíny. Tak pak na ty vakcíny umřeli, protože to už se dá to DNA, co tam je, u té částici, rovnou do krve a ještě když se dá podat tou trojcestnou odpornou jehlou od toho Billa Gatese, tou hnusnou, jo. Tak se proděraví vlastně celulární membrány a pronikne to do jádra, no ale tam už to je jako součást genofondu a nepřirozená součást a organismus začne selhávat a zkratovat. Takže chřipky parádní, očkování, totální zlo a jak se říká, nejlepší očkování, žádné očkování. To je jasné. Právě přeci imunitní systém až po 6. měsíci tučím začíná. Ano, přesně. Takže když dáte malému dítěti, které ještě nemá vyvinutý imunitní systém, nějakou hexavacínu nebo něco, tak, no, tak to je vražda. Nesmysl. Jako, já uznávám očkování, ale proti bakteriím, jo? Proti bakteriím, jako, ale ne proti virům, to je jako nesmysl. Proti tuberkulóze, to je bakterie, taková zvláštní, ale to, takové očkování se zrušilo. No a teď jsou takové tlaky, dokonce myslím Dánsko už má zákon o povinném očkování proti koronaviru. No, měli by začít pít víc piva, aby se zpamatovali, že jo. No, naučit se to trošku, jo. No. Se říká, užrali jak Dán, že jo, protože to neumí, že jo. Umí chlastat prostě. No ne, to, no. V podstatě, když si to člověk vezme v reálu statisticky, ať nemluvíme jako teoreticky, tak před, já nevím, 20-30 lety, když byl ve třídě obezní dítě, nebo bylo nějaké dys, nebo mělo cukrovku, tak to bylo v celé škole jedno, všichni se ho prolížili jako atrakci. No. Dneska ve třídě jsou takové třeba 4-5, no. Kteří mají tyhle. Není to tím očkováním? Nejenom tím, protože dneska ten globalista v Antikristu připravil opravdu Armagedon a 4 stupně apokalypsy, kterým chtěl vyhladit, anebo pořád by chtěl vyhladit 90% lidstva.
No a v tom má zapojený chemtraily, ty pruhy na obloze, v tom má zapojený hnojení půdy Roundupem, to má zapojený odpornou hnusnou vodu, kam se dává chlor a mění se tam nějaký vlastní vodík. A do toho dává ještě a dává to do toho a ještě používá nanočástice, jo. Takže když se spojí hliník, když se spojí toxin z Roundupu, což přijímáme z jídla, spojíte se ve střevě, jde to do krve, tak to vytvoří opravdu 6 druhů takových sloučenin, které potom vnikají do mozku, až do mozku, a to tam se udělá ta vifina. Jo? Takže ta udělá buď injekce, trojcestná stříkačka, teda trojcestná jehla, protože ty dvě vedlejší neviditelné jsou elektrody, ty udělají tu elektroporaci, anebo vifina, nebo 5G záření, které udělá díry v hemoencefalické bariéry. Takže do mozku vejde hliník, který je ze zhora, hnusné toxiny, které jsou z jídla, vifina a chlor z vody. No. A látky, které do mozku nepatří, tak udělají zánět. Že jo? A ty tam nepatří, oni to projde z těla, strávení. No a pak máte děti, které se neumějí učit, špatně slyšejí, špatně mluvějí, mají poruchy chování, jednání, epilepsie, alergie, astmata, autismy, je toho plno. Jo? A to jsou všechno po očkování vzniklé poruchy, protože očkovací látka záměrně vlivem této manipulace, velice sofistikované, projde z těla do mozku, protože prolomí hematoencefalickou bariéru. A to je útok, to je rámci genocidy útok na obyčejné lidi. No, když to vezmete, tak v injekcích tam je taky hliník, je tam jako adjuvans, že? Ano, a v nano hliník, že jo? Takže ten s tebou strhne všechno. Jo. To je normální útok na lidi a když mají maminky s dětma, tak říkám, vakcíny, jo, dřív za Husáka v Česku, to byly super vakcíny, protože to byly čistý vakcíny, tam nebyly adjuvant žádný, aby tam nebyly tam emulgátory, ale dneska jsou tam emulgátory a různý přísady, mrtvý buňky z plodu, třeba všechny nějaký jaterní, ledvinový buňky a to právě dají do mozku, aby tam vytvořili ten zánět, kam nepatří, jo. No, je to, podle mě to patří ke globálním zločinům a dělá se to v rámci genocidy. V rámci genocidy lidstva. No. Myslím, ale že... co s tím uděláme, majstro? Teď s tím něco se musí dělat. Tak. Šaškové nahoře nedělají nic, ty to podporují. Protože jsou tahány za špagáty, že jo? No to je to nejhorší, že lidi mají různý názor než ti nahoře, většinově. Ano. Ale stejně přijdou volby a stejně se nic neděje, že jo? A ty nahoře mají svůj jasný názor, ty potřebují jenom prachy na zádech lidí při volbách se vyšplhat nahoru, pak je odhodit a dělat to, co jim řekne jejich páníček. Jo. Čili zradit lidi, zradit národ, zpronevřit se státu a své funkci. Že jo. To jsou zaprodanci cizích mocností. No, třeba když si vezmu, tak nedávno tady byla epidemie spály a přišlo nařízení ministra, že všechen lékařský personál nemocniční je povinen se očkovat. Oni odmítli, protože tady je to v trojkombinaci, tak jim speciálně monovakcinu z Anglie dovezli a stejně se nenechali očkovat. No správně, tak oni vědí, co, necháš se očkovat a budeš nemocný. Jo. A navíc ještě nikdo neprokázal, že očkovaný člověk nemůže onemocnět tím, proti čemu je očkovaný. A navíc nikdo neprokázal, že takový člověk není přenašečem nějakých dalších bakterií. Naopak je, protože on dostane vakcínu, to je jedno jakou, a ty jeho vlastní obranné schopnosti a mikroorganismy začnou mutovat. Jo? On, jemu se oslabí organismus, má zmutované energie, no a onemocní na vlastní nové zmutované kmeny. Jo? To je bláznivé očkování, bláznivé na jenom výjimečně na bakterie a ještě některé. Jo? A už je prokázáno, že neočkované děti jsou zdravé. A očkované nemocné a očkované děti jsou přenašeči nemocí. Neočkované vůbec nejsou. A přitom postihují neočkované. Že? No blázinec. A ty nahoře, ty doktoři, co dělají politiku, tomu nerozumějí. On je to. Politika mluví jako doktor a vydává příkazy a rozkazy jako lékař. A přitom tomu vůbec nerozumí. Jo? Hlavně si veme červený svetr na sebe. Dělá frajera. Že? No ten hlavní epidemiolog samozřejmě ten má zájem na očkování, protože je předseda vakcinologické společnosti, jo. A jeho dcera obchoduje
Když byl ředitelem, proto odvolali z místa ředitele Hradecké nemocnice, protože jeho dcera, která není z oboru, začala podnikat. No, tak oni musí na tom vyrejžovat a hlavně ty korporáti, protože to je prostě zrada všech korporátů a korporace veliký vystupují proti lidem, že jo. Navíc se na nich napakujou, ale teď už lidi nepotřebují, jak chtějí dělat tu technogenní společnost, tak je buď biogenně zlikvidujou a technogenně předělají. No, tak víme, o co jde, ale proto je tady globální prediktor v Kristu, jo? A ten má jasný plán, jasný záměry. Takže já jsem přesvědčený, že ty vlády v Evropě už dlouho nevydrží. Jo? To musí jít dolů, to se musí prošetřit, vyšetřit ten celý podvod a rozdat jiné notičky, než podle kterých zpívají. No, je to všechno na bankrot teď. Ty neuvěřitelné půjčky, které jsou nesplatitelné, že? Tak to bude bankrot jeden velký. No, to je starý systém. No a to mi říkáte, ale to je bankrot. Komu dlužíme, že jo? Někomu. Víte, komu dlužíme? Ten dovládne a vládnou bankéři. A víte, čím se ohání bankéři? Celosvětovým námořním právem. Jo? Oni si myslejí, že pokud řídí svět podle toho celosvětového námořního práva, že jsou nejenom vlastníkem těch zemí, co jsou společnosti s ručením omezeným. A oni si myslí, že vlastně i těla těch lidí, podle světového námořního práva, my, jak tady na zemi jako lidé, nemáme ve vlastnictví své tělo. Mm-hmm. My máme pouze vědomí, ale podle jejich práva nemáme své tělo. Jo? A mají to ti, kdo vlastní banky. Takže existuje, o tom se moc neví, celosvětové námořní bankovní právo. A ti, kdo jim vládnou, jsou bankéři. A bankéři nevlastně vědomí, protože to vlastní globální projekt v Kristu zatím, ale vlastně těla těch lidí. Proto je můžou očkovat, proto je můžou otrovat hnusnou vodou, hnusným mídlem, který je toxikovaný. A můžou do něj pouštět z Wi-Fi to 5G, jo, aby zanesl a znečištil organismus, který potom nestačí těma virama se očistit a rozpustit ty toxiny, protože jich je moc. Jo, 5G jich vyhorobí moc. No, ale to už jim taky skončilo. No ne, zahlcujeme se taky informacemi. No, zahlcujeme. A proto tady místo světového námořního bankovního práva je tady nové právo, ale to musíme sdělit všem posluchačům. Je tady totiž úplně nové celosvětové právo, které je nadřazeno všem, a to je celosvětové zdrojové právo. Jo? A to právo spočívá v tom, že Kristovo tělo člověka je už v majetku toho člověka, který ho nosí. Už nepatří korporátům, už nepatří byrokratům, už nepatří technokratům a nepatří bankéřům. A oni si, ať si to dobře uvědomí, protože toto zdrojové právo Kristova těla člověka je řádně ochráněné. Jo? A jestli se na to v nejbližších dnech sáhne, tak nechť počítaj tento globální prediktor v Antikristu s tvrdou a reálnou odvetou. Ať si to dobře rozmyslí. Já to říkám záměrně, protože tady už se schyluje k velkému očištění a k velkému jakoby vzryvu toho dobra a krásy, jedinečnosti a takové opravdovosti normálních, obyčejných, poctivých, slušně pracujících lidí. Jo. Už je nikdo nebude okrádat. No, takovou kacířskou myšlenku, že vlastně, jak jsou tady ty různé vibrace a tady ty pseudoviry, že lidi, kteří jsou ve vyšších vibracích, tak jsou v podstatě imunní proti tady těmhle těm. To říkáte velmi dobře. Je to pravda. Ono, já ty vibrace nikdy nehledám vně, protože to, co je vně, může být, ale je to virtuální realita. Ona je to realita, ale platí pro jednoho nebo omezenou skupinku. Není to v té celkové iteraci a v té celkové matrici, ani v egregorech, které se ten svět řídí. Jo. Dneska je nejvyšší matrici světové zdrojové právo v Kristova těla člověka, které má řadu vlastních práv. Jo. Ale teď jsem chtěl něco říct. A protože to tělo na základě toho práva je ve vlastnictví člověka, tak člověk má ve vlastnictví, a to už nejdá od vědomí odpojit, taky
ty tři srdce, co existují. Jo? A když se k ním dostanete, to fyzické srdce, solar plexus je další srdce a epifýza, to je to třetí srdce, jo? To je fyzické tělo, energetické tělo a kosmické tělo člověka. A kdo už je vyladěn a naladěn na to duchovní srdce, jak vy říkáte, na vyšší vibraci, a na epifýzu, tak tam jsou v každém tom srdce jsou regulační mechanismy, ale v tom epifýze nejvyšší regulační mechanismus, protože ta přijímá energetická pole z čistých světelných rovin, zpracovává je do myšlenek, zpracovává je do pocitů a zpracovává je taky do energetických vln. Jo. A ty vyřídí jakoukoliv disharmonii, třeba i ovlivněním 5G. Neprodukuje epifýza náhodou melatonina? Melatonin produkuje, no. Produkuje. Právě, jak byl rozhovor s Duškem, ten, co byl cenzurovaný, co tam přišlo z toho ministerstva zákaz, co to musel stáhnout z webu, tak on tam samozřejmě mluví o koronaviru. Ano. A on právě, když se ptali, co by dělal, kdyby ho dostal, řekl bych, no, koupil bych si melatonin, protože koronavirus dostávají staří lidi a ti mají melatoninu málo. Jo. Takže já bych si doplnil melatonin a byl bych v pohodě. No a tím chtěl jenom říct, že by si aktivoval epifýzu, že jo. Ale to řekl dobře, jenomže koronavirus jako ne, ten neexistuje. To je totální idiocie, jo, ale normální lékaři to vědí, anebo i někteří členové Světové zdravotnické organizace to vědí. Plno lékařů. Protože lidi se čistějí. A z čeho se čistějí? No, oni se čistějí z toho Wi-Fi záření a z těch záření 2G, 3G, 4G, 5G. Jo? A to se cítí celoplanetárně. Takže aféra se začala, až když byla konstelace všeho jakoby uzavřena. Až když tady na nás napadal hliník, který byl v nanočástici, a když jsme se nabaštili hodně randapu a těch hnusných toxických chemii, a když jsme napili se hodně vody s chlorem, a když jsme si čuměli do ty Wi-Fi, anebo si dávali k uchu ty smartfony, tak v tu chvíli se naplnila konstelace toho, aby se tělo zahltilo těma toxinama a vlny od 2 do 5G prorazily hematoencefalickou bariéru a ty toxiny vlezly do hlavy. Jo. Ale starší lidi vlastně takový nával energie anebo toxinu, kterým nepatří, těžko zvládají. Mladší to zvládají, mladí úplně v pohodě. Jo. Takže děti s rouškama, to je úplně zbytečné. A všichni se začali očišťovat. Ale to očištění pro některé lidi, co byly hodně znečištěné, bylo těžké, vypadalo navenek jako chřipka. Jo. Kdyby tyhle lidi dostali vakcínu nebo ji měli, tak by umřeli. Naštěstí proti chřipce se nikdo nevočkuje a to je, já zdůrazňu, nevočkovat se nikdy proti chřipce, to už běží od roku 79 asi, jo? Protože v té chřipce jsou právě ty ingredience, které potom, když se to ozáří z 5G, můžou poškodit jako obranný systém, ten, tu obranou bariéru, aby toxiny nešly z těla do hlavy. Ale oni chtějí, aby tam šly, protože chtějí vyřídit epifýzu, čili chtějí odpojit člověka od duše, chtějí ho odpojit od Boha. A to je jejich záměr. Protože všechno tenhle ten globální prediktor v Antikristu se bojí, de facto on se bojí zdroje. Že jo? On se bojí zdroje. Ale dneska vědomí a tělo je podle celosvětového zdrojového práva majetek toho člověka, co nosí to vědomí a tělo. A to už je neoddiskovat. To už platí. No, asi týden to platí. Jo. To je dobře. Jinak, kdo z vás zná George Carlina, což je špičkový speaker, myslím, už je 10 let po smrti, ale úžasný. A on má vynikající, jde to najít na YouTube, o imunitě. A tam právě povídá, jak tého generace plavala mezi hovnama v Hudsonu. A že všichni byli zdraví, všichni si pečlivě budovali imunitu a trénovali pravidelně, že jo. A že my žijeme sterilně a pak jsou lidi, to mají problémy. Člověk musí být vystavený přirozeně. To je malí děti, kteří si tak u těch jednodušších národů tak nevyspělí, když jim dítě běhá potom a hraje si vůbec v exkrementech těch zvířátek a všude, no tak je úplně zdravý. Jo. Tak mě vlastně ještě napadá, že byli někteří mladí lidi, kteří takzvaně možná zemřeli na ten koronavirus, že se vlastně utopili, že ta imunitní reakce byla, jak vy říkáte, vlastně čištění. Přesně, koronavirus tak silné, neexistuje, že, jo, neexistuje. Že to čištění buněk bylo tak silné těma virama. Přesně, ano.
těma partikulama, které buňky tvoří jako své exkrementy, oni mají saponátový účinek, takže rozpouštějí toxiny, vynášejí je ven, rozpouštějí kusy ostatních buněk nebo celé buňky, co už jsou mrtvé, aby je organismus mohl nahradit. Já opakovaně říkám, viry jsou přátelé organismu a realizují očistný proces těla a omlazující proces těla. Důležité je tady jenom, aby ta imunita u těch lidí byla v pořádku. Jo. No to je ten paradox třeba, televizí, že minister zdravotnictví se v televizi veřejně nechal očkovat proti chřipce, jako téměř dementní, že bych řekl. Ano. Nevíme, jaký kmen bude, co bude, ale budiš. A na druhé straně tam běží reklama, kdy tam leží nějaký chlapík spocený a říkají, cvičil, sportoval, zdravě jedl, jo, všecko a stejně onemocněl, musí se očkovat. Jo? Jako, jak to někdo může pustit, že vůbec? No, třeba, že to ministra někdo chce zbavit, třeba už ho nepotřebují. Tak mu doporučil, aby se naočkoval. A to byl Hitchcock vlastně. Jo, Hitchcock. No, ale oni ty jako následky očkování se projeví třeba u někoho hned, ale u někoho s odstupem, že jo? No, a na to nejsou udělány dobré vědecké studie, vlastně žádné, ani placebo, ani dvojitý slepý pokus, prostě žádné. Jo. Víte, jak se testují vakcíny? Oni se testují 4 až 10 dnů, udělá se z toho nějaký závěr, ještě ten závěr se upraví podle výrobce vakcíny a tu vakcínu je jako zcela bezpečnou. Na to jsou už i celebrity naštvaný v Americe. Hlavně, že nemůžete napsat, že bylinka je třeba dobrá na průdušky, že? No a tam nesmí se to napsat ani na krabičku, protože ty klimakterici a klimakteričky hlavně v Evropské komise už mají vypláchnuto, že jo. No, jo. My posloucháme, tak já tím, to je čtvrtá cenová skupina, co řídí Evropskou unii. A my to tady máme poslouchat, jo. A ta zaprodaná loutková vláda je poslouchá taky, no tak. Kde je hrdost nějaká českého národa. Oni nepřečetli ani Štorcha, Lovci mamitů, určitě nečetli ani Boženu Němcovou, nečetli Jiráska, vůbec nic, jo. Jsou taky zabedněnci. No jsou takové tlaky, abychom zase byli téměř Rakousko-Uhersko nebo Německá říše, protože teď vidíte, jak se omlouvají válečné zločiny. Už se neříká Němci vypalili lidice, ale nacisti. No. Jo. Prostě no. Tenhle ten trend tady je vlastně potlačili ty naše dějiny, že děti se neučí dějiny. No to je ten trend, aby vlastně... Odnárodnění, no. No, Evropská komise tady pod vedením Hitlerky, že jo, okupovala celou Evropu, ale já vám řeknu, oni i ty, my jsme euroaziatský, že jo, Evropani, a to je v pořádku. Třeba jsou tady ty Vietnamci, a to mě vůbec nevadí. Jo, ale oni jsou taky, mají svoje, ale nevadí. Na rozdíl od těch pigmentovaných, který sem vůbec nepatří, protože ta kultura je nekompatibilní. Ale co tím chci říct, jak oni teď přemýšlí ty centra, koncentrace výrobních prostředků, jo, do Iránu nebo do Číny. Ty Číňani jsou fakt blbí, jo. Oni si je tam nechají navíc tu Evropskou komisi a oni tam budou mít Čínskou Evropskou komisi a Čínskou Evropskou unii. Víte, proč to tam leze? Aby rozvrátili celou Asii, jo. A ještě jim to ten Číňanům nedoslo, když se tam pošle, že jim to rozvrátí vlastně celou, ne, Eurázie a Asii, Indonésii. Oni to jsou schopni rozvrátit, to jsou taky dementi, jo, co řídí Evropskou unii, jo. Takže ta demence se tam vyveze a budou mít po Číně. Já myslím, že mají smůlu, protože jednak prokazatelně Číňané jsou inteligentnější mnohem. Jo? A dělají tyhle věci nenápadně. Například současný předseda, šéf Světové zdravotnické organizace, Afričan je to první, který je nelékař. Aha. A dotlačila tam čínská lobby. Jo. Takže Číňané velí WHO. Takže, aby to nakonec nedopadlo tak, že Evropskou komisi budou řídit Číňani. No to je možný taky, no. No. Já jsem pro ty národní státy, jo, a vzájemnou vyváženost a každý podle potenciálu může tvořit to, co je pro něj, jako, co se mu líbí a co je taky důležitý pro ostatní. No, to jsou ty izolacionisté, kterým se říká, po světě, že to je jedna skupina, která řídí svět a to je třeba Trump, jo. Jsem taky já, izolacionista, ale ne, já jsem spíš suverenista.
No, ono je to totiž přirozené hlavně. Přirozené. Přesně. Protože teď jste to viděl při tom koronaviru, že všichni bojovali za ty svoje národní zájmy a celá Evropská unie byla všem ukradená, ještě si to vzájemně kradli respirátory. Takže veškeré myšlenky šly stranou, jak šlo do vysokých. Ale tady s těma respirátorem to je nebezpečný. Lidi by opravdu se, očkování neexistuje, protože to je nebezpečné, protože to teprve začne dělat tu pandemii očkování a nebezpečné také respirátory, protože jak se detoxikují, tak oni vlastně tím, že si zabrání přirozené ventilaci, vdechují naspátek kysličník uhličitý, ten má narkotizační účinky, takže blbnou za volantama všude nebo v obchodech, ale navíc ten teplý vzduch je jakoby rozředěný kyslík a rozředěný kyslík potom hrozí, že tam vznikne nějaká nedostatečnost a trombotizace, že jo? Takže respirátory, ty jsou úplně nebezpečné. Jo? Já nevím, jestli to není v rámci plánované genocidy obyvatelstva. Všechno jako bylo naplánované tím Deep State, ale jsou tady síly, globální projektor v Kristu, který uchopil situaci do rukou a teď ji začíná už jít efektivně řešit. Mr. Putin, Mr. Trump ji efektivně řeší. Celosvětově. Drobná poznámka. Mladší generace už neříká kysličník uhličitý, ale oxid uhličitý. Oxid uhličitý. Oxid uhličitý. Už je to oxid, ano. Ale ti kyslík vyškrtli, jo, z toho. No, už no, musel oxid, říct oxid. Let, no. No, tak dobře. Dostávám doma školení, ne? Jo. A vědí vůbec, že to je plyn, který je životodárný? Nebo si myslí, že to je plyn jedovatý? No, určitě jedovatý. No, tak víte, tak co si to naučili, že jo? Kysličník uhličitý je životodárný plyn, který, se kterého žijí rostliny a ty nám potom to vracejí kyslíkem, že jo? Takže zase homeostáza. Kysličník uhličitý, kyslík, jo? To musí být vyrovnané. To je pěkný, jak nic nejezdili auta ani letadla, jak ta zeleně bujná. A mimochodem, budu vás zkoušet. No? Víte, kde je největší producent kyslíku? Největší procent kyslíku, tak jsem si myslel, že ty amazonský pralesy. Moře. Moře, no, vlastně moře. Moře. A potom jehličnaté v severném pásmu, aha, proto Mr. Trump nařídil vysadit, myslím, těch 10 milionů, že budou produkovat ten kyslík. Ano. Jo. Ale moře, myslím, z 80%. Moře, no. A teď jsou tam ty posuny v moři, že jo, velryby plujou někam, želvy, a oni konečně si zacestujou. Když nemohli cestovat, že jo, na své oblíbené destinace. Jo. Jo. Dobře, doktore. No. Co bychom ještě řekli na závěr divákům? Něco o tom Harley taky jako. Proč vzor komisař Mullen nebo? Já dneska jako harlejář mluvím jako doktor, to jsem si dovolil, anebo jako politik, ale jsem harlejář, jo. Víte, co se mi líbí? Že třeba Mercedes a BMW finančně sponzorovalo ty čtvrtocenovou skupinu v Americe, jo? Ty černý, jo? To je čtvrtá cenová, slušný černý, černoši, ty skuteční, ty se tohle neúčastnili, to je odpad, to je lůza, co to dělá. Harley ne, ten na takový špinavý věci peníze nedá, jo? No protože to jsou charaktery, jsou motorkáři, že jo, ty mají srdce a Harley je o svobodě, o lásce a o pravdě, jo? A jinak se to nedá. A my, když jezdíme, tak v podstatě tím trojdobým zvukem, který připomíná cval koně, nebo zvuk motoru, nálejové, nebo zvuk srdce, vlastně šíříme kolem sebe tu informaci, zvukovou informaci, to právo slova, to právo zvuku, ty svobody, pravdy a lásky. Jo? A proto jezdíme, proto teda já jezdím, jo. Tak mimochodem, víte, kdo vlastně založil tady to černé hnutí, co tam dělá ty, ten Binec? Ne, ne. Černošské lesby. Černošské lesby, jo. Ano, no. Byly sponzorované tady těmi Open Society. Oni je zneužívají, tak, že jo, to jsou lidi, kteří mají IQ trošku snížený a jsou snadno manipulovatelní, takže Soros, čili nálepka Soroše, že jo. To je pravá ruka Deep Stateu v Americe, že jo, včetně Albrightovi, jo, který tady líbají ruce a nohy pomalu, no to je strašný. No, takže tahle nálepka to všechno pak sponzoruje, že jo? A ty by zavedli civilizaci úplně do slepý uličky, nebo by vyvraždili, jo? Kdyby se nechalo řízení světa na globálním prediktu v Antikristu, tak tady máme, z této planety tady máme Mars, máme z ní
Saturn, Jupiter bez života. Jo? Proto musíme uchovat tu zemičku, ale proto ji musí řídit globální prediktor v Kristu a jeho dva zástupci, nejmocnější muži na světě, Mr. Trump a Mr. Putin, se to ujali a ujímají. Já myslím, že my dva. Tam ti dva. My jim kréme záda nebo čistíme cestu. Jo? No, oni to ještě nevědí, ale my to děláme vytrvale a užitečně. Jo? Takže ten Harley vlastně symbolizuje svobodu, nezávislost. Ano, a lásku. Lásku, jo. A ten zvuk, jako tak, když já jedu, tak vždycky se zastaví malí děti. Malí děti se okamžitě, protože jsou čistí, že jo. Oni mají ty tři srdce ještě takový nezašpinění. Oni nemají zašpinění černou myslí. A černá mysl, to je vlastně manipulace totální. A oni jaksi nemají zašpinění, takže jim funguje fyzický srdce, solar plexus a ještě ta epofýza jim svítí. A oni hned zaregistrují a ty malinký děti takhle začínají mávat. Pak se přidají rodiče, když jsou ještě normální, jo. Ale děti na ten zvuk reagují okamžitě. A na jiné motorky ne, a to jsem se taky všiml. Jo? No, protože tyhle principy tam jsou, no a my je reprezentujeme. A vy taky jezdíte na motorce? Ještě ne. Tak je potřeba začít. Ale vy na kole, že jo? Vy jste... Tak, vy jezdíte na kole. Vy jezdíte dobře na kole. Horském, ano. No. V lese, no, v přírodě. To je umění taky. To je. A teď je tam dokonce i bláto, taková vzácnost, tak jo. Si to užívám, ano. No, dlouho nebylo. Jsou krásné věci, že, co ten člověk objeví. Vysokou trávu na louce, která tam v životě nebyla. Jo, normální mraky, obyčejný krásný bachratý mraky, jo, ze kterých prší v noci. No, máme nejmokřejší stoleté sucho v dějinách. No. Ano, no. Jo, za 500 let takový sucho ještě jsme neměli, psal nějaký chudák. Mediální chudák. No. Dobře, tak se rozloučíme s našimi diváky. Doufám, že byli tolerantní k našemu humoru. Jo, a pravdě. A pravdě. A pravdu si vzali za svou, jo, protože pár pravdivých slov padlo. Takže děkujeme divákům a já děkuji za pozvání, maestro. Děkuji úctivě. Rád jsem vás zase viděl. Děkuji úctivě.